ta je šikovná, hodná, ta je Vicky, akord. Ta je šikovná, hodná, Vicky, ta je šikovná a pust. Vicky, pust, šikovná, akord. No ta je šikovná, ona umí akord, ta holčička. To jsou ale šikovný děti. Ještě chceš hrát? A pust, Vicky, pust, Vicky, pust, Vicky, pust, Vicky, pust, Vicky, pust, šikovná, akord. No ta je šikovná, poslyš, to je šikovná Melunka, to je šikovná Vikinka.